Dámy a pánové, mé jméno je Raminier a já vás vítám u první epizody naší nové série, doufejme, ze hry Outlast a bude se jednat o Datadisk Whistleblower. Už je to nějakou dobu, co je tahle hra na trhu, tuším, že vyšla snad nějakýho 8. května, ale jak jsem říkal, neměl jsem čas a jak se mi ani do toho nechtělo popravdě, ale dneska si to dáme. Dneska jsem se odhodlal i přes to vedro, co tady je, což je naprosto něco šíleného. Tak, a dáme si normál, nebudeme přece blázni a uvidíme, co to udělá. Tak, co pak jsi pro nás připravil, Outlaste? Doufám, že to nebude nic moc šíleně strašidelného, i když jumpscare a podobných blbostí tam asi bude dost. OK, to se mi vůbec nelíbí. We don't have to wake up, but open your eyes. What's the matter? Somebody hit you? Here. Let me help. Andrew, you getting these alerts? What the fuck? Kind of busy here. It sounds like real trouble. At the engine, they said Hope made a lateral ascension. Pretty Hope. Shit. They're not happy about it? No. Shit. Shit, shit, shit. Come on. Okay. Nějaký hypno obrázky, proč ne? To vždycky potěší. O 2 hodiny dříve, výborně. Tak aspoň, že víme, že skončíme v takovéhle pěkně na nic situaci. Jasně. Oh. Já se vám to pokusím trošičku přeložit, jakmile se tady k tomuhle z tomu, jestli se k tomu teda nějak přiblížíme zase. Co? Jo? Perfektní. No, fajn, takže ho neznáme, ale musíme to udělat rychle, jo, můžou nás monitorovat. No. Oho, oho, oho. Jo, že tady pracuje 2 týdny, pokud to dobře chápu. Jako nějaký softwarový týpek a dějou se tu divné věci, které nechápe. A nevěří polovině věci, co tu vidí. Doktoři mluví o nějaké snové terapii? What the fuck? Jo, že je tady lidem ubližováno, OK. Takže takovýhle pár nedůležitých věcí, prostě klasický Outlast. Tak. OK, už můžeme se volně pohybovat. Fajn, já doufám, že to poběží plynule. Zatím to vypadá, že to jede tak nějak plynule. Okay. No tak vyhrál si tady s kompem, ne? Tak tam je myslím se softwarem. Co? Co to má s očima, kámo? Už se nedivím, že tady se dějou divné věci. Okay. Máme také plynovou masku. Ne, ale vidíme si na nohy, to je fajn. Je to taky troška rozmazaný, já nevím, jestli je to tady nějakým nastavením té grafiky. Já to tady hodím ty textury. Nejvyšší tohle hodím na vysoký. Zas tady s natáčením to nechci zbytečně moc přehánět, aby se to nesekalo a jelo to nějak plynule. OK. Jo, tak to je asi tady tím prostředím. Dobře, budeme to tak brát, když tak to do příště vychytám. V pohodě, klidek, počkej, ne? Je to jenom stroj, co potřebuji spravit, teda myslím. OK. Tato místnost je mi trošičku povědomá. Hele, tady jsme přece osvobodili toho ducha, jak on se jmenoval.
To si nespomenu, to už je dávno. Okej. Okay. Fajn, tak tady asi máme sednout, co? Můžem? Jo, teď můžem, dobrý. OK, v pohodě, klídek, dostatek času. To jsme asi my, že, Mr. Park? Co? Funguje to? Děje se něco? Jasný. Perfektně, já jsem šťastný. Jakmile sedím za kompem, tak je to pohodička. OK, můžeš mi říct, kámo, co se to tam děje? Hele, já chci mít free kameru. Jasně. To není vůbec děsivý tohle. Hele, já jsem... Uklidni se, jak uklidni se, teď já jsem nic neudělal, to řekněte tam tomu týpkovi venku, ať se uklidní, ne? What the fuck? Tady se vážně dějí divné věci. Ty lidi nejsou normální. OK, tohle není vůbec děsivý. Fajn. Co? Co? Nic víc mi neřekneš? Jasně. Jo, to je všechno, co mi řekneš. A co prachy, ne? Nic? Je divnej. Teď už jdu, ježíš. Můžu mě furt vyhánět. No. Okej. Okay. Zatím je to celkem klidný, v pohodě. Jdeme sem, blok C. Co, můžeme semka? Nope. Nemůžeme. Co sem? Taky ne. Tuším, že tady taky nemůžeme, co? Ne. Takže musíme se vrátit zpátky, dokud jsme přišli, jo? Co ty tu děláš? Jak byl troška lekavější, tak se ti asi i leknu. Ale teď se to nějaký nezáhadným způsobem zalaglo, což je nepřijatelný. Okej, okay, tak přišli na to, že jsme tam posílali nějakému typkovi, kterýho ani neznáme. Zprávu. Stupid, Mr. Park. More than stupid. In fact, that was crazy. I'm afraid we're going to have you committed. Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement? Did you hear that, agent? He said yes, Mr. Blair. Great. Oh, and did I just hear Mr. Whalen Park volunteer for the morphogenic engine program? Well, that's what I heard, Mr. Blair. That was brave indeed, Whalen. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice. Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic. Gladly. Jo, to je super anestezie tohle. Já mám takovýhle uspání kopancem do držky. Výborná věc. Doporučuji všem. Okej. Okay. Tak tohle asi bylo uvedení do příběhu. Takže jsme prostě byli softwarovej týpek, který to totálně posral, protože dal vědět světu, co se tady děje. Klasika. Tak a teď jsme skončili tady v nějaké díře, tady s tím psychopatem, co nás tady volizoval. Úžasná představa. A už teďka mi běhá husí kůže po těle. Ah. OK. Fajn.
A jsme očividně zhulení. Výborná věc, výborná věc. Okej. Okay. Ten je na tom asi taky podobně. Co? Okej, okay, už zase? Já myslím, že tady strašilo jenom v minulém díle. Fajn. Fajn. To nebylo vůbec děsivý. Aspoň, že tady máme něco povědomýho. Starou dobrou kamerku. Doufám, že nemá rozbitý displej. Tak. Fajn. A máme nějaký zápisek nebo něco? Asi očividně ne. Nějaký prášky. Fajn. Kámo, obávám se, že ty už to máš za sebou. Teď to začíná být asi pravý Outlast. Jo, a tenhle super creepy týpek nám tady otevřel. Běž ode mě pryč. Svítí ti divně oči, běž, už. What the fuck? Aha. Myslím si jako, že se teleportoval. To by bylo vážně divný. A jsou to nějaký divný zvuky, jo. Šup jsem tu baterku, perfektní. Arkem přebíjíme. Super. Hele, druhá kamerka. Můžu si vzít do zásoby. To je ty trapný. Nikdo druhou kameru nám nedají. Tam radši nejdem. David, co by nám ještě tenhle udělal? Tak, od světla. Zavři to. Dělej, tak. Výborně. Perfektní. Co je tady? Okej, okay, jestli tohle se jaksi ozývá ze záchoda, tak tam rozhodně nejdeme. Počkej, zazumujeme si. Co se to tu děje? Okej, okay, dramatická chvilka. Hele, to byl ten týpek, ne? S těma divnýma očima, co nás tam na začátku očumoval. A říkal nám, co tam děláme. Mě vidí. Tenhle mě vidí. Tenhle taky. Jak mě můžete vidět? Já vás nevidím. Ne, že na mě vyskočíš. Neblbni. Okej. Okay. Hele, kamo. Kamo, a tohle není dobrý. Běž pryč. Já jdu sem. Jo. Tak, dobrý. Veřma se snad nedostane, v pohodě. Vyskočíme tady. Říkám, vyskočíme nahoru. Děkuju. Tak a sice to tu není. Hele, baterka, jupi. Sice to tu není nějak pohodlný, ale já myslím, že jsme tu nějak mohli poklidně. Vyskoč na to. Jsme tu nějak poklidně mohli dožít svých pár let, ne? Já myslím, že dál už nepůjdeme. Nám za tím duchem. No, jak bychom ho mohli pojmenovat? Ale když věci pojmenujete, tak si potom nemusíte bát. Takže já bych navrhoval třeba Steve. Takže asi se jdem pojít za Stevem. Tak co? Steve, seš tu? Ne, dobrý, v pohodě. Asi jdem sem. Jo, dobrý. A jediná cesta je tady. Ne, tady jsou ti divný ty... Kde ty ses tady vzal? Ty jsi hnusnej. Já bych šel radši semka nahoru. Můžeme nahoru? Nemůžeme. Ty mluvíš na mě, aha. Docela se mi nelíbí tyhle typci. Okej, jdu pryč, dobře, než se rozmyslí. Jo, pryč. Ne. Zavřeme.
Kámo, ne. To je typická scénka. Já teďka projdu a on po mně vyskočí. Saďte se. Zkusíme to prosprintovat. Já se strašně potějí ruce. A šílený vedro tady. Tak co? Oh, ježiši ty vole. Já jsem věděl, že tohle z toho udělá, stejně se ho leknu. Zavři. Tak, výborně. Nic nevidím. OK, tady si někdo myslí, že tenhle týpek je kopačák? Ne, ty vole, neblbni. Zavři, ne. OK. Tak ten týpek, co si tam hrál s kopačákem, alias nějakým týpkem, tak naštěstí zavřel, výborně. Šup do klimatizace. Tak, tady je bezpečně. Vezmeme kamerku, nahodíme noční vidění a jdeme. Okay. We don't even know the radio works. It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, and the lights are on. Murkoff has it under control. Yeah, I noticed. We need to get to that radio. Outside help does not without outside attention. You want responsibility for every legally shaky thing you did. Okay, tak ti se tam baví. Velice zajímavým tématu. Je tady chcou co si komunikovat. S okolním světem a ten druhý mu to vyvrací. Tak si do toho nebudeme plíst. My jsme tohle s to udělali a jak si nás šoupli tady do takovéhle díry. Co ten tam dělá? Kámo, proč si bolizuješ kolena? Ne? Takže asi rozsvítíme, co? Nejdeš po mně? Dobrý. Já nic nevidím. To je takový strašně nepřirozený tady tohle z toho. Hele, co se to tu děje? Ten je divnej, já když zhasnu, tak on mě tady chce ošahávat, že jo? Opovaž se, žádný takový. Nemyslíš si, že tě nevidím? Já vidím všechno. Tak. Otevřeme. A, tady už je nějaký světlo, fajn. Radši zavřeme. Tak necháme ho tady v té temnotě samotnýho. Vydává tam nějaký divný zvuky, radši nechci vědět, co tam dělá zrovna. Tak a co to máme tady? What the fuck? Co to bylo? Zavřený. Asi musíme za červeným světýlkem, bych řekl. Co? Fajn. To se mi ani trošičku nelíbí. Nemáš baterku? Co? Asi ne. A co jsem? Je tady, aha. Security. Výborně. You're not security. I was. I'm a patient like you. Stole these clothes from a dead body I found. You gotta get me out of here. Please, just push the button. Open the door. We can get out of here together. Jsi si tím jistý? Po volbě už není cesty zpátky, kámo. Dobře, velký červený knoflík. Šup do něho. Tak asi spolu odsud už neodejdeme. Fajn. Červeně nám to tu bliká, super, ale my jsme to asi museli stejně otevřít. Jo, to je povolený monitor, co kdybych se mohl vzít sebou jako zbraň, ne? Telefon. Tohle je buď vysílačka nebo kalkulačka, teď si nejsem jistý. Určitě něco z toho to bude. Co to slyším? Měli bychom zdrhat, Steve se blíží. Zdrhat. Ne. Zdrhat. Uf. Perfektní. Výborně. Jsme v klidu. Přes tohle nemůže. Jo. Kdo jde? Kdo další přichází? To je jich tu víc? Co tu mám dělat? Hele, exit. Ne, to je až moc nápadný, to nemůže být pravda tohle. Co? Ne, jistě. Okej, tíhle vypadají, že už nám neublíží. Hele, ale ty jsi tu schovával baterku. Co? Vysílačku tu má. Jste mě k tomu, co? Nemůžu k té vysílačce? Ale bez tak v ní budou baterky. Já bych si to tady spravil, jenom pajku a už bych to valil. Okej, co tu máme dál?
Černá lekačka, ne? Dobrý. Hele, zápisník. Výborně, co tu máme? Tak se otevírá zápisník, jo, ječkem, aha. Takže pokud se vám to někomu chce číst, tak si to přečtěte, protože na mě je to strašně dlouhý. Tak. Je tu ještě něco? Povolený monitor, fajn. Exit. Co po nás jsou? OK, že by asi nahoru, co? Ne. To jako vážně, na tohle nevyskočíš a na tohle, jo? Už se nedivím, že tohle je zase nějaká psychiatrická léčebna. Tady se mi moc jít nechce. Co to tu je? Vůbec se mi to nelíbí. Jdem sem. Reloadneme baterku. Paráda. OK. A já půjdu tady takhle bez toho nočního vidění, to bude lepší. Tak, paráda. Co to tu máme? Volené dveře, výborně. Co to je za zvuky? Výborně, to je nějaký labužník tady. Tipnul bych se na nějakýho kuchaře. Aha. Tak asi tenhle labužník má vyloženě rád hlavy, protože jim tady očividně chybí. A tady se vaří, tady má správný základ na gulášek. No, já bych si tipnul, že bude vařit gulášek, půjdem se ho zeptat, ne? Přisvítíme si... What the fuck? Co to dělá? Okej. Asi mu to trvá dlouho, když je tady tolik mrtvých lidí. Mezi tím vyhladověli. Co se to tady děje? Okej. Proč má ten týpek hlavu v mikrovlnce? Vysvětlíte mi to někdo? Asi ne. Nemůžu jít nikde kolem, ne? Ne? No nechci jít kolem něho, to bude další lékačka, 100%, vsaďte se. Ahoj. A tu vole. Okej. Jo, v pohodě kámo, v pohodě, já se na tebe nebudu dívat. Vůbec se na tebe nebudu dívat. Ale kola. Tohle je vážně divný místo. Tady mají na výběr jenom jeden nápoj. Kdybych nechtěl zůstat. Co to tady bude? Bludiště? Další lékačka? Ne, záchody. Záchody. Tam nepůjdeme. A můžeme jít sem? Ne? Nemůžu tam jít? Tam tady zavřeli. Za náma tu běhá nějaký uchyl a zavírá nám dveře. Wow. Docela mám strach, co se tady v těchhle... Vypadá dokonce na nějaký koupelny, sprchy, nebo něco podobného, takže... Musíme si dávat bacha, aby nám tu někde neupadlo mýdlo. Protože to by jsme vyloženě byli v prdeli. To mi věřte. Tohle rozhodně nechceme. Tady tyhle dveře se mi taky nelíbí, a co to tady vrzlo? Hele, baterka, já tě vidím, neřáde mrňava. Co to bylo? Já začínám být paranoidní. Co to bylo? Co to sakra bylo? To je s těma skříněma, to vypadá skoro na nějaký... Jakoby nás tady někdo chtěl honit. To se mi nelíbí. Ne. Musím otevřít ty dveře. Dobrý, já už jsem se lekl, že tady normálně na nás někdo vyskočí. Ale radši je zavřeme za sebou. Zavři je! Zavři ty dveře! Tak, výborně. Tak, super. Jo, tady už je něco vidět. Jsi mrtvej? Jsi si jistý? Co ti to tady hejbe na krku? Jo, ten vypadá, že je mrtvej. Ne, ten po nás vyskočí. Ne, dobrý.
nepřivázaný. Můžu jít nahoru? Výborně, nahoru. OK. Ty se mi to vůbec nelíbí. Zkusíme to teda tady. Zavřeno, výborně. A proč tam ten měl na sobě tohle? Krematorium. Ne, dolů, tam nepůjdeš. Říkám ti, že tam nepůjdeme. Nahoru, dělej, pryč sama. Do krematoria nepůjdu. Ani náhodou. Jako, zase takový sadomasochista nejsem, abych hororové hře šel do krematoria. Ne. Ty vole, nahoru. Kámo, dělej! V pohodě. Ne, čoli nahoru. Ale my budeme muset do toho krematoria. Jo, fajn. Okej. Já se pro jistotu ještě radši napiju. Radši to stopneme. Než na nás něco vyskočí. Wow. To začíná být teďka vážně pravý Outlast. A jak jsem říkal, já hororový hry jsem nikdy moc nemusel ani nemusím a doufejme, že to přežiju ve zdraví. Tak, výborně. A tady to šílený vedro mi na klidu nepřidává. Co tenhle týpek? Už odešel? Co? Padá to, že odešel? Nechci být skeptický, ale teď na nás tady někde vyskočí. A já se tady nemám do čeho schovat. Tak co? No, to je ten šílený kuchař. Dolu. Jestli ten nás uvidí, tak nás sežere zaživa. No. Bože, on má rozbrušku. Nebo brusku. No. Počkat. Kámo, já se tě nebojím, ty seš přízrak. Porušuješ zákony fyziky. Ta rozbruška nemůže fungovat bez elektřiny. To není prostě možný. Není možný, pojď sem. OK. Tohle mi vysvětlete. Jako technik přece musím vědět, že tohle nemůže fungovat. Kde měl připojenou tu rozbrušku? Nikde. To není možný tohle. Tady se vážně dějou divné věci. Tady se dějou hodně divné věci. Jak ten týpek na začátku psal. A tohle je jedna z nich. Porušují tu zákony fyziky. Já si na ně posvětím, na ty neřády. No. Ty vole, jde po nás. Jde po nás, rychle sem. Ha. Neumíš plát, co? Máš teď pruser, no? Neumíš plát. Jo, ten si to v tělociku asi hodně nedával. Myslím, že tady nebude čekat za rohem. Já si zazumuju. Ne. On tam na nás čeká, neřád. Já tam za ním nepůjdu. Už minule mě slušně tady ponížil tou rozbruškou. Jo, bruskou nebo... Co za blbost to má v té ruce. Tak. Co, seš tam ještě? Jak se přes něj dostanem?
To by mě vážně zajímalo. Už jde. Už jde semka. Jde za mnou? Ne, dobrý, nejde. Ale on cheatuje. Dělej, lez nahoru. Ty vole, ty nám ořeže prdel. Aha, to bylo kousek. A, smůla. A když bysme ho chytili? Co předpokladu, že by to měl na baterky? Tak bysme měli hodně baterek. A? Hele, týpek se mi vůbec nelíbí. Tak ho zdoláme nějakým způsobem, ho zkusíme obejít. Zjistíme, jak on běží. Ty vole, já jsem se lekla, on tady jenom prašil do postele, proč to dělal? Chceme se snad tvářit nenápadně, že tu nejsme, ne? Úplně splývá s prostředím. Jsem postel. Nejsem nic jinýho, nevšímej si mě. Ty vole, už jde zase po nás. Ten týpek si nedá pokoj. OK. Tak tohle nevím, jak si obejdeme. Protože on rozhodně mě chce taky nacpat do té mikrovlnky. To ne, že ne. Ty vole. Lez nahoru. Já myslím, že tady, radši vedle tady tohohle z toho typka dožijeme poklidně stáří. Takže vám děkuji za to, že jste se dívali, budu rád za každý like, koment, po případě odběr, jak je tomu vždycky a uvidíme se u příští epizody, kde se na tady tomuhle z toho typka nějak přinutíme zamyslet se nad tím, co dělá a aby neporušoval zákony fyziky. Takže mějte se.